Zdarec, vítám vás z dalšího videa, já jsem Livík a dneska si jdu zahrát Queerplay Skywars. Jdem na to. Takže konečně tu máme první hru. Pro vás je to hnedka, pro mě je to nějaká doba, co jsme tak jenom povídali na to na lobby. Paterx mi poslal 10 000 coinů, Just Doctor, myslím 1000, takže děkuji. Jako abyste si nestěžovali, že nejste ve videu. No a toto video asi nebude ničím zajímavé, prostě budu hrát Queerplay Skywars, takže to můžete hnedka vypnout. Nic zajímavého tu fakt nebude. No ale to je vlastně celý můj kanál, takže asi jste na to zvyklí. A týpku? Třeba mě hitnout, dobře, nevadí. Nevadí, měl jsem celkem dobrý low ground. A co teď? Co teď uděláme? Teď bych rád si třeba vzal toto. A ten oranžový má celkem hodně OP stav. A tady bych mohl jako nějaký pořádný clean upek dát. Tady tohoto týpka třeba, či mám hezký fire. Takže to jsem mohl zabít rovno na ránu, nevadí. Takže, co pak to máme dál zajímavého, určitě lepší helma, lepší boty, I guess, ano. Ano, to jsem já, dobře, kapsle, kašnu na to. Ano, co chce, asi screen, počo, fuj, já jsem se ho lekl. Ne, nebudu týmovat s nikým, s nikým týmovat nebudu, fakt nechci ban. Hlavně neumírej, když jsi screen. Tak nic, tak screen nebude. A teď mě ten týpek zabije perlou, anebo ne. Dobře, to se moc nepovedlo a teď nevím, co mám úplně dělat, protože on má celkem hodně dobré věci. No. Doufám, že nemá fire match. A já bych mohl využít toho, že mám tu fire tyčku a zabít ho. On má jako myslím všecko lepší než já skoro. Takže, to bych asi... Dobře, proč ne? Týpek zabil druhého týpka, který chtěl screenshot, jenom aby si mohl dát screenshot, cože? Dobře, teď fight, to mě zabije, no. Co naděláme? Tak, teď jsem ho zapálil, nevím, jestli mi to stálo za to. Možná, a jo. Ne, nestálo. Zemři. Nice, good fight. Jsem to pokazil, ale nebyl jsem jediný. Takže zase ta stejná mapa, Stones, což je to tady asi nejlepší mapa, nebo jedna z těch dobrých. A celkem jakože... Dobře se mi na ní hraje, akorát toto bych asi moc dělat neměl. Jinak možná by teoreticky mohla být slyšet ta myš, to moje klikání mít, než bylo slyšet předtím. Protože jsem si nějak přenastavil mikrofon, no, zničil jsem si ho a tím jak jsem ho se snažil opravit, tak jsem zjistil jak vlastně funguje. Jsem zjistil, že ho používám úplně blbě. Takže třeba by to mohlo být teďka lepší, nevím jestli je. Doufejme, že jo. Dobře, týpek, pěkně on. To se mu celkem nepovedlo, musím uznat, a tady na střeně nikdo není a nechají mě vybrat si všechny čestky. Celkem dost příjemné. Já si vůbec nestěžu, teď skoč. Dobře, neskákej, jak chceš. A tady máme týpka, fuj, on má psa. Co to je? Jsem ani nevěděl, že to je nějaký kid se psem. Ale naštěstí jsem ho zabil. Takže dám si regen. A... Nemám víc pro těch tajelů, asi nemám. Celkem problém. Se mi celkem nelíbí. A tady jdem zabít Andrika. Ne, ten jeho ping je hodně špatný. Ten jeho ping je hodně špatný, teď rychle zabít toho, dokud mám strenčku. Uhacit se. A... Počkat, tady jde další člověk a já potřebuji ten heal. Tady jablko. Nice, mám jablko. Aha, už jsme jenom tři, tak to by mohlo být celkem rychle. A celkem v klidu, hlavně si vem fire match, protože proti tomu nedokážu hrát. Proto je to tak strašně OP. A jo, teď mám celkem hodně dobré věci. Ještě nějaká helma lepší? Nikde? Asi nikde. A tady je týpek. Ahoj. Jak se máš? Tyjo, skoro si mě chytil, ale. Skoro si mě chytil. A... Já mám perlu, mám perly. Kam se to hodil? To jste neviděli. Fuj, já jsem si neuvědomil, že mám perly. Jsem si myslel, že zemřu. Dobré, žiju. Je to v klidu. A nějak jsem vyhrál, on skočil do vojdu, dobře. Tak mě napadá, že toto je celkem normální video po delší době. Protože jsem točil vlastně tamty UHC rany s borderem. Což bylo tak zvláštně zestříhané, takový nezvyklý způsob. A pak jsem dělal ta dvě videa, počkat, ne. Ale no tak, to jsem si měl zabít. Ne, Luke strašně bere. Čekaj, já ho zkusím zabít a pak to dopovím. Tak a... Dělal jsem pak to video tady na tom Queerplay a jako nikdo, naštěstí jsem strašně rád, že s tím nikdo neměl problém s tím, že jsem takto trošku udělal takový epický prank. No a pak jsem, co bylo potom? Jo, potom byla ta nová mapa
A to tak všecko. Takže teďka tři videa nenormální, nezvyklá. Že jste zvyklí asi na taková nudná prostě nic. Něco zvláštního, tak klidně... Vem si to. Já nechci streamovat nebo něco takového. To nevím, jestli udělal na schvál nebo ne. Trošku nepochopil. A teď jsem použil produkt místo toho, že bych ho... Co? Co stalo? No, divně mi to spadlo, ale co už, doufám, že se to nebude dít častěji, protože to je celkem na nic. Ale teď bych asi dopověděl to, co jsem říkal. Takže, jak jsem dělal takováto divná videa. Takže kdybyste chtěli, jako, tak bych neměl problém s tím natočit jich víc. Si to není asi úplně nejčastější věc na mém kanále, ale určitě by asi nebyl problém to natočit. A teď se celkem bojím. A týpek skáče, takže by to mohlo být v klidu. Ne, to je další. Mám perlu. Vypotřebuji. Celkem zbytečně, ale o přežití. Radši přežít, než nepřežít. To asi dává smysl. Chci vezmu tu lávu. Vezmu si tady tyto blbosti. A teď. Co teď? Teď jdu asi někoho zase zabít. Takže pokud byste chtěli nějaká taková videa, prostě kratší. Asi taková možná vtipnější, nevím. Jak pro koho, tak klidně napište. Jinak bych se pokusil, to asi nepůjde. Nevšímejte si mě, já to nejsem. Wow. Takže v klidu. Teď zase Zarix má málo hápek, že bych ho mohl, a mě dochází. On má low ground, on to nehraje blbě. Na rozdíl ode mě. No, co teď? On to fakt nehraje blbě. No prkna, jsem čekal. Čekal, že to nebude všude strašně moc lidí a čekal jsem, že budu žít. Tak, a já opravdu žiju, poslední jablko. To je blbé, my už jsme jenom tři. To je hodně blbé. Já s ním nechci fightit. Dobře, tak teď nějaký epický fight. Teď to sledujte, on nemá projectily. Chudák. Ten by mě dával. Nebo ten mě dával, tak ale zabil by mě, kdo by měl dost projectilů. Naštěstí se mi to povedlo a... Takže ty si dělej co chceš, já jsem Fire Aspect Match. Wow, mám celkem v klidu. Tintičko, ne, žádné další šestky. Prosím, musím ho trefit. Jsem mohl taky čekat, že to uděláno. Ale nevadí, doufat, že mě nezhodí. Regen, nice. To přesně potřebuji, protože už jsem žádnou regeneraci neměl. Sem si to dám. A ten týpek nevím, co bude dělat, ale mám tři perly, takže jsem naprosto spokojený ještě toto. Tak to je úplně skvělé. Tak, co ty? Jsi získal celkem OP věci, no? Mě už se ničí helma, ale já mám fire match, takže úplně v klidu, ty ani nemáš tu vodu. Nebudeš prutovat, utíkat celou dobu. On si chce pro vodu, nebo co? Už ne. Nebudu riskovat, jakkoliv, protože mám OP věci, tak toho musím využít. Good game. Možná bych mohl někdy zase natočit Skyward na iPixelu. Vím, že většinu z vás, nebo asi hodně z vás to nebaví. Baví vás víc třeba tady tyto na Qplay nebo tak nějak. Ale, jako, počkat, teď se mi to trochu laglo. A po druhé, a zemřel jsem. No, abych to dopověděl, tak možná. Toto typka nechci fightit, protože toho tady vidím furt. A myslím, že to je celkem tryhard. No, možná bych mohl natočit teda ty Hypixel Skyversy. Protože i když to rozhodně nebude mít views, rozhodně ne takové jako toto. Nevím, jestli toto ještě má views, ale je mi to celkem jedno. Tak bych to asi natočil a... Tak, jenom ať víte. Co to bylo? Co? On po mě střelil lukem. A tam se objevil creeper. To je jako nějaký kit, nebo... Co? To bylo celkem hodně divné. Jako já nevím, co to bylo, jestli to byl nějaký kit, nebo něco. Asi mi na to nechce dívat. Ale prostě... Nevím, možná to tak nebylo, ale prostě to vypadalo tak, že po mě střelil a objevil se tam creeper. Prostě jen tak random. Fuj, ale jako celkem jsem se toho i lekl, protože prostě jsem čekal, že po mě střelí lukem, on možná ani netrefil, už ani nevím. A najednou creeper a boom. Fuj, no dobré. To jdem dohrát toto, doufám, že už žádný creepři. No more creepers. Teď zemře tento člověk. Co? Hezká perla. To se ti nepovedlo dobře, nevadí. Prosím, ať nezabije tento. Máš jedno hápko, no půl hápka dokonce. To nepotřebuju. Nějak víc projectilů asi nemá.
Tady něco nic. Tak, a co tady? To nebylo nejlepší. Nebudu vám lhát. A já bych mohl zabít. Ne, neotvírá česku. Tady je. Tak, dobrá voda. Přece najednou používají tu vodu. A ty se mě nesnaž zabít, protože doufám, hodně doufám, že se vám to nepovede nikomu. A teď toto. A no to někde jsou, protože tady ano. Je to v klidu, jablko si s ním. A nějaký jiný regen. Nikde nic. Zajímavé, jo, tu mám. Ještě něco zajímavého? Asi ne. Asi... Ahoj. Mám lepší meč, to je dobře. Čekaj, tři hráči, tady je jeden. Tam teď... Jo, tam je druhý. Jedu na tohoto, protože se očividně odhodlal spadnout do vojdu, dobře. Pěkně jsem ho trefil, za chvilku je refill, takže je to v klidu a teď... Čekaj, kde byl? Byl tady, ne? Nebo ne? Co? Si myslím, že byl tady. Jo, je tady. Tady je. Ale ahoj. Co pak to tady máme? TNTčko? Já nevím, jestli není úplně někde v pryč. TNTčko, proč ne? Tak, odbouchnout ho a zemřel. Ani nebudu mít kill, jejde. No, pokud někdo z vás dokoukal to video až sem, když nemám tušení, jak dlouhé je, tak určitě zaprvé dejte like. A fuj. Fuj můj. Fuj, já se strašně bojím tady. To bylo celkem zajímavé. Já to nejsem. No dobré, abych to dořekl. Pokud to někdo z vás dokoukal až sem, tak určitě můžete mi napsat cokoliv. Kdybyste kdykoliv chtěli, tak napište cokoliv, co bych měl natočit, nebo mohl natočit, co by se vám líbilo, abych natočil. A pokud uvidíte nějaký komentář s tím, co někdo mě píše, abych to natočil, a vám se to líbí a vy to chcete taky natočit, tak určitě tomu dejte like. Ať vím a ty mě nech být. Tak, a já jsem zemřel s takovýma věcmi, protože se nesoustředím na hru. Geniální. Tak, teď jsem prohrál tak možná 7 her, co já vím. Takže už by to chtělo něco vyhrát. Už jako to asi odmítám dávat do videa, protože to by bylo celé video jenom kvůli tomu, nebo jenom o tom, jak prohrávám. A to myslím, že by asi nikoho nebavilo. Mohl bych udělat klidně video, kde prostě jenom prohrávám, ale bylo by to hodně divné, dobře, hodně divné. No, ale mám chestplate. F1, ne, tu jsem nechtěl, to jsem nechtěl, tak teď ty perly. Utéct asi. Tak zabít power. Co? Co to bylo? To bylo hodně divné. Dobré, asi zemřel. Omg, Aldy mě zachránil. Dík. Duke, dobře, umím psát. To bylo hustý. No, dobře. Dobře, teď prosím, potřebuju cokoliv vyhrát. Skoč do vojdu, ne! Počkat. Zabil tohoto typka. Počkaj. Ok, takže loučím se s tebou, světe. Skočil jsem do vojdu, jediný, kdo měl killy, byl Aldy, hustý. Tak, teďka zabít tohoto člověka. Zemři, prosím. Zemři, prosím. Máš hápko a půl. To nemůžeš přežít. Dobré, mrtvý. Je mrtvý a tento typek je tu? Je tu furt. Či mám furt strenčku. Už nemám strenčku. To dám. Žiju. Žiju a mám extrémně OP věci. Boty. A žít. Tak, dobré, je to v klidu. Tady budu shiftovat, dokud se nedohy... Ne, nevidíš mě. Tady nejsou. Tady nejsem a nikde jinde. Tak rychle gapl. A on je u mě. Dobré, myslím, nemá šanci, mám dobré věci, dobré. Dobré, v klidu. Žádný stres a toto musím vyhrát. Dobře, Aldy skočí do vojdu, doufám. Tak, čau, měj se. Tak, vyhrál jsem. Konečně. Tak jsem myslel, že to bude poslední hra, ale není, protože jsem tak nějak potkal Galactuse, tak bych třeba mohl jako zabít Galactuse a mít název. Ne. Dobře, to bych asi neudělal. Fuj, já jsem se tě lekl. To mi nedělej. A kdybych ho zabil, tak by byl naštvaný, ale kdybych ho nezabil, tak nevím co. A kdybych ho nezabil, tak by to bylo týmování, tak počkat. Tak on radši zdrhne a bude to v klidu.
Ale Galactus má teďka extrémně OP věci a všichni mají extrémně OP věci a já mám skoro infarkt. Jejdem, mane. Dobre, to v klidu zabiju toho, to budu mít já extrémně OP věci. Nemáš prdly a nemáš nic dobrého. Všecko, co máš dobrého, připadne mně. Tak. Tady. Dobré věci. Krása, krása, Galactus je mrtvý, dobře. A fuj, nelaguj se, nemám rád zalagované hráče. Pěkný ten region, stipovat. Tak a teď. Teď tohoto typka, proč ne? Čau. Ale ahoj. Tak, už není. Teď kdo? My jsme zase byli poslední dva. Není normální. Nevím. Tak oba. Aha, tak nikdo, počkat. Tak to je jiná. Tak nikdo. No tak já ho teďka extrémně dobře zabiju, teď se dívejte, to je PVPčko, to bylo prostě dokonalé. Dobré, dobré, je mrtvý. Jste celkem soustřed... Aha! Lol, tam byl... Týpku, prosím. Já chci žít. Dobré, dobré. Tam byl týpek a já jsem o tom ani nevěděl. Takže. Budu střílet asi do obou. A fotkám, on chce fotku. Tak to jo. To budu hodný a nechám mu fotku a pak třeba skočí do voidu, to by bylo hodně dobré. Teď se dívejte, rozhodně nedomluvené, a on prostě sám od sebe skočil do voidu. To v tom chatu jste neviděli. Ty jo, omg. Já jsem zase vyhrál. Tak to já už jsem to chtěl ukončit před 300 miliony lety, ale ne, ne, ne. Jdi pryč. Jdi pryč. To bylo hnusně vyžrané. Dobře, on se odpojil, aspoň nemá kill. Nebo myslím, že to tak funguje, když se odpojíš, tak nemáš kill. Fuj, to jsem se taky lekl. Ty umíš líp hrát než já. Dobré, a seklo se ti to. Smůla, to naštve. To naštve celkem asi dost. Mám perlu, nice. Takže tak. A teď... by to chtěl zabít ostatní lidi, tento hráč, tento týpek mě celkem... O, ahoj. Doufám, že jsem ho... Nezabil. Nezabil, nezabil, nezabil. Ne, zemři. Do prkna. Tak. Dobře, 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 tady je moc lidí. Až moc lidí. Je týpek zezadu a ten nemá chestplate a... Tak. Měl bych se naučit rychleji vybírat ty čestky. Protože je to špatné, když to děláte takto pomalu. To je hodně špatné, tak, že by nějaký cleanup. Nějaký pořádný. Škoda, toho jsem ještě mohl trefit. Co to děláš? Já nemám to, sekiru. To můžu skočit, ne? Ne, dobré. Nebudu pokoušet štěstí, když štěstí nemám. A už mám sekiru. Už to vypadá, že tu sekiru mám. A to nevypadá úplně špatně. Tak. Kde? Aha, ten mě trošku přilostil. Fuj, teď jsem se tě taky lekl. Dobré, dobré. Žijem a to je hlavní asi. Lepší chestplate. A co teď? Teď jeho poslední hráč. Patrex, jejde. Teď mě zabije a bude to strašně trapné. A tak no. A mě došla spíka, ne? Asi good luck. Počkej, já mám fire match, on nemá. On nemá fire match. To je celkem extrémně OP, kdyby se nelakoval. Fuj, já chci žít. Ne, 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 žádné perly. Ne, co to bylo? Já jsem měl hitnout. Zemři. Tak, ty vado. Týpku, dostaneš jeden hit a hned zdrháš. Já jsem dostal dva a hned zdrhám. To je lepší, to je něco jiného. Tak a... bohužel, ne, ne, ne. Ten je zdravil na lobby. Ten bude dobrý, protože ten, kdo mě zná, je dobrý. Já na broček takhle. Teď je to blbé. Hodně blbé. Takže jablko. Prosím, buďte tady broček tak. Myslím, že máme po zábavě. Myslím, že sranda právě skončila. Prosím, nějaká nevybraná čestka tady. Tady, žeby. Žeby, poslední naděje. No, asi byla nevybraná, ale moc zajímavé věci v ní nebyly. Teď to musím nějak uhrát na nějaký neuzavřený prostor s tímto týpkem. A nebo ho trefit, nebo ho hodit do toho, do pavučiny.
To by taky šlo. Čekat, anebo zabít. Ne, ten je dobrý. My jsou oba podle mě dobří. A vzhledem toho, že nám projectily, tak to bude problém. Tak, skoč tam. Jo, to se povedlo, to se povedlo. Ty vado. To bylo hodně dobré. Tento mě zničí. Nech. On skočil do voidu. Proč všetci skáčem do voidu? Tak a toto bude konec, už je to asi celkem dost dlouhé a doufám, že vás to bavilo, pokud se někdo z vás dostal až sem, tak gratuluji. A určitě bych točil víc takových videí, protože dneska mě to třeba mega bavilo. A určitě udělejte všechno, co jsem říkal ve videu, já už si to ani nepamatuju, protože už točím asi 55 minut. No a to je všecko, mějte se, čus.